Dobrý den. Dnes bych vám rád ukázal, jak se připravuje takovýhle krásný kiš z brokolice, kozího sýra a sušených rajčat. Jako první si připravíme korpus na ten kiš. Já už tady mám hotové těsto. Je hotové proto, protože v každém případě potřeba, aby si to těsto odpočalo ideálně celý den, ale když už nemáte tolik času, tak aspoň přes noc v ledničce. To těsto se skládá jenom z mouky, z másla, z vody, vajec a soli. Jednoduše pracujete do kompaktní hmoty, zabalíte do kuchyňské folie a vložíte do ledničky. Před tím vyválením v každém případě doporučuji, abyste si ho tak 20 minut předtím, než ho budete vyvalovat, vyndali z té ledničky, aby trochu změklo, aby se vám s ním lépe pracovalo. A teď vám ukážu, jak se to těsto vyválí a co vlastně všechno bude potom následovat. Pomoučím si pracovní plochu. Vidíte, že to těsto se mnou relativně bojuje, je to proto, že není úplně změklé. Na druhou stranu se zase daleko méně lepí a vlastně se s ním pracuje relativně dobře. Ono tím vyvalováním stejně změkne a za chvilku už budu muset být daleko víc opatrn na to, aby se mi nerozbilo, nepotrhalo. Tak, to už bude určitě stačit. Poslední vyrolování a jdeme na to. Můžeme si takhle pomoct tím válečkem. To těsto se na něj dá narolovat. Připravím si tu formu, vyměřím, spustím zpátky a takhle jednoduše opatrně rukama, abych to těsto neprotrhl, tak vložím do té formy. Po těch okrajích ho můžeme takhle nalepit, ale nebudu to ořezávat. Ono to těsto při tom pečení se trošku smrskne, takže jako kdyby vpadne dovnitř do té formy, takže ty okraje, které jsou takhle navíc, tak se trošku posunou dovnitř. Kdybych to teďko úplně zarovnal, tak bych naopak po tom upečení to těsto měl pod ten okraj a zbytečně bych ten kyš snížil. Aby nám to těsto při tom pečení, aby se nezedmulo, tak tam teďko vložím pečící papír. Teď bych potřeboval ještě dvě ruce, ale já se nějak poradím. A mám tady sušenou čočku, kterou takhle nasypu do té formy. Ta čočka nemá vůbec žádnou jinou úlohu, než tu, že nám zatíží to těsto, aby se rovnoměrně peklo a aby zůstalo rovné, aby jsme ten kyš mohli potom hezky naplnit. Samozřejmě tu čočku už potom nemůžeme používat na to, aby jsme si udělali čočku na kyselo. Tu samou čočku můžeme opakovaně mnohokrát používat na to, abychom zatížili to těsto. Takže takhle připravené těsto v té formě vložím do předehřáté trouby na 160 stupňů a v podstatě velice pomalu peču zhruba 35 až 40 minut. Tak, těsto máme pečené. Vyndáme ho z trouby. Je samozřejmě potřeba pracovat opatrně s tím papírem. Tu čočku si můžeme dát do nějaké uzavíratelné krabičky na příště, rozhodně nemusíme vyhazovat, používáme ji, jak dlouho budete chtít, určitě se dá použít několikrát. Tak, já teďko tady opatrně přendám ten koláč, tak, aby se mi tady lépe pracovalo. A můžete vidět, že ten prostředek je hezky dosvětla upečen, zatímco ty konce jsou takové trošku víc připečené. Takže já to takhle opatrně odstraním, protože teď už ten koláč budu péct jenom s tou náplní. Tak a teď čím plníme ten kyš? Těch kyšů je samozřejmě velké množství. Můžeme použít, dalo by se říct, jakoukoliv zeleninu, nemusí být nutně vegetariánský, může to být kyš třeba s nějakým uzeným lososem. My dneska ten kyš naplníme tady brokolicí. Já už tady mám předvařenou brokolici a ještě než ji tam vložím, ona obsahuje poměrně hodně vody, tak ji takhle vyždímu, aby ta brokolice potom nepouštěla tu vodu do toho kyše. Skvělé. Nakrájím na menší kousky a rovnoměrně rozprostřu po tom koláči. Aby jsme potom v každém kousku měli nějakou brokolici. To samé teď udělám i s těmi sušenými rajčaty. I ty takhle osuším zase od toho oleje. Nakrájíme také na menší kousky. Ty sušené rajčata se docela rádi pálí na přímém teple. A proto je dobré dát je spíš takhle do spodu, aby nám potom nekoukali moc ven. Mohli by se spálit, jak už jsem říkal.
No a jako poslední, tady máme kozí sýr. A ten umístíme takhle libovolně, zase tak, abychom měli ten kozí sýr rovnoměrně rozprostřen po celém koláči. On se potom samozřejmě rozpustí. A takhle připravený koláč zalijeme zálivkou, kterou máme připravenou ze smetany, mléka a vajec. Tak a takhle připraven brokolicový kyš s kozím sýrem a sušenými rajčaty vložíme do předehřáté trouby 160 stupňů, peče se zhruba stejně dlouho jako předtím to těsto, 35 až 40 minut. Teď máme před sebou to nejlepší a zároveň v podstatě i to nejjednodušší. Vyndáme kyš z trouby a už se budeme jenom radovat z toho, jak se nám poved. Aspoň doufám teda. Tak já myslím, že moje radost nebyla úplně předčasná, vypadá to velice dobře. V každém případě ten kyš nemůžeme hned začít porcovat, musíme počkat, až to všechno hezky vychladne, až si to pěkně sedne. Zhruba řekl bych tak, za jednu hodinu se dá kyš nakrájet a jíst. Já doufám, že se vám tady ten recept zalíbil, že se ho nezaleknete, protože není zdaleka tak těžký, jako vypadá. A doufám, že si pochutnáte. Budu se těšit na další vaření s vámi. Dobrou chuť.